členové pražské Mordparty. Buďte ve starosti, pane doktore, já po něm jdu. Přece mu ty peníze nenecháme. Vyšetřují záhadné zmizení. Tampa, karto. Kočko. Známého kasaře. Od dnešního dne je kočka nejen nebezpečným kasařem, ale i vrahem. Kriminální film Martina Friče. Kde jste? 13. revír. Ve středu ve 22 hodin na CS Filmu.